Čau, ukážu vám naši nejnovější značku, asi úplně si budete říkat, že nám nezapadá, je to Under Armour, je to sportovní značka. Je to kvůli tomu, že i my jsme po letech začali trošku sportovat, protože jsme byli unavení a jak asi víte, tak už 4 roky prodáváme v podstatě to, co se nám líbí, to, co nám přijde dobrý, to, co používáme, to, co nosíme, a Under Armour je jedním z těch značek. Zaujívaly nás tam určitý technologie, třeba v tričkách, asi i v teniskách, které teda zatím mít nebudeme. Mimochodem Under Armour je v teniskách na americkém trhu docela hodně vysoko, jde se i do sportu. No a tím, že je to taky funkční a určitě spousta z našich zákazníků, stejně jako my, po tom, co přijde z nějaký práce, školy, tak jde někam do fitka sportovat, tak si myslím, že to dává smysl, proč to nepořídit u nás. Máme takovou první hodně malou kolekci, taky zbytky ze skladu. První větší kolekce bude někdy příští jaro nebo podzim, ale do té doby se nám nechtěl úplně čekat. Jak vidíte, tak mám několik šiltovek, je to tahle ta pánská strečovka z takového sportovního mešového materiálu, samozřejmě v několika velikostech, a potom máme dvě tyhle ty dámský, mají trošku kratší šilt, je hodně smužený, kratší, zase do těch sportovní lehoučký materiál. O těch materiálech jsem ještě nestihl napsat na web, nebo nevím, jaký ty šiltovky mají materiál, ale konkrétně třeba tyhle ty trička mají materiál heat gear, který pomáhá odvádět teplo a pot, a přitom je to 70% bavlna a je super příjemný. Takže z podobných materiálů jsou i ty šiltovky, které mimochodem třeba některý, co jsem objednával, mají UV filtr a podobně vychytávky, které jsou přihodní na sport. A pak máme ještě ten šilt, který je taky dámský, ale asi nemůže přijít. Tak, samozřejmě jsou tam nějaké baťušky, oni mají celkem levný gymsacky, tohleto je úplně obyč, polyesterový pytlik. Ale mají i takový skoro už, co se dá pořádat za baťůžek. Ty záda tady jsou takový hodně pytlikovitý a potom jsou tady celkem zajímavý popruhy, které vlastně i trošku dýchají a mají zajímavý tvar. Batovky nahoře takhle na stahování. Gumičkou, klasika, tady má trošku kapsu na síťku a nějaký kapsy jsou i tady a má celkem takový tvar. Tak, pojďme na ty heatgearový trička, je to úplně lehoulinký materiál, tenoučkej a není to žádný sportovní střih, je to spíš tričko, co má obyčejný střih, jak mám třeba já na sobě. Samozřejmě Under Armour těch střihů dělá mnohem víc. Heatgear je technologie, která odvádí teplo a pot od těla. Ta technologie je vlastně to, na čem Under Armour vznikly. A máme tři barvy, jenom s takovým minimalistickým logem na prsou. Tak mi dejte vědět, jestli z toho něco pořídíte, nebo jestli už třeba Under Armour, prosím tě. Čau.